Doktor Cilk je spící agent Čárka, který bude v pravý okamžik probuzen. Tečka. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer do Vídně a Prahy. Na vaše další štadgešprech. Ruku líbám Cilk. Helmut Cilk. Naše bilaterální vztahy se dají využít mnoha způsoby. Určitě by se našlo něco, co bychom mohli posílit. Přece se nechcete v budoucnu vzdát určitých pražských zajímavostí. Eva, a o čem? A proč ne? Opium pro lid, chceš? Už bychom rovnou mohli táhnout za jeden provaz Karle Marxem. Je to od tebe, milý Oscar, ale to my neumíme. Snad moje vychovatelka, nebo co? Beze mě stejně žádnou roli nedostaneš. Vy chcete sesadit Dubčeka s pomocí Rusů? Potřebuju kameru. Takhle. Jsou jenom varovný výstřely. Serem na to, pojď! Co s tím mám dělat? Vojsko z arabských států přichází jako přítel. Odvysíláte to v nejbližší zpráva. Myslíš si, že ho zajímá film nebo divadlo? Nebo tvůj krásný hlas? Jemu jde úplně vojný orgán. Co vyprávíš svým kamarádům v Praze, ha? Řekl jsem vám jasně, že spolupracovat nebudu. Konec! Jsi snad hluchej nebo co? Když sebou na tom háčku budete škubat, zapíchne se vám pořádně hluboko. Pak to na vás praskne holec. To bude konec vaší kariéry, konec s buchtama, manželkou i přáteli.